Mewtwo psychoútok! Ale ne! Mami, pomož mi! The Mamek Show! Chci tohodleto Pokémona! Jasně, pojďme ho chytit, pomůžu ti! A ty víš, jak chytat Pokémony? Ne, ale ty jo! Tak to máš pravdu! Jsem připravená! Pika, pika! Jdeme! Ale jak je najdeme? Máme speciální mapu! Oh, tamhle je jeden! Já ho dostanu! Je pryč! Mami, musíš použít Pokéball! Koukej, Venusaur! Seš můj! Senču, seš můj! Ty seš tak dobrej, OK. Squirtle, seš můj! Seš můj! Ha, můj! Mami, mami, koukej, Mewtwo! Mewtwo, seš můj! Ty to... A kdo je Ditto? Koukni do Pokédexu. Ditto, Pokémon, který se dokáže proměnit do jiného Pokémona či dokonce člověka. Ach jo, nikdy Mewtwo nechytím. Každý Mewtwo, co najdu, bude jenom Ditto. Buď trpělivý, Mewtwo se určitě někde objeví. Jdeme! Už nemám pokéboly. Musíme najít pokéstopku. Hele, dostala jsem dárek. To není pro tebe, ale pro tvoje kámoše. OK. Zlí raketáci už jsou zase tady. Raketáci, musíme bojovat! Mewtwo, volím si tebe! Venusaure, volím si tebe! Použij psychoútok! Ale ne, mami, pomož mi! Marečku, já ti věřím, ty to dokážeš. Venusaure, listový útok. Ha, nesnáším prohry. Můžeš si chytit mého Mewtwa. Mewtwo! Seš můj! Jo, chytil jsem si prvního Mewtwa. Já to věděla. Nevzdal jsi se a taky jsi to dokázal.